Tak, děcka, ahojte. Ahoj. Strejda ještě jde k mikrofonu, ale já myslím, že už mě slyšíte mě. Já totiž potřebuji mít volné ruce. Možná vás trošku zklamu, protože já nemám příběh, ale zahrajeme si spolu hru. A to bude hra s otázkou, jaký je náš Pán Bůh. A kdo z vás jsou školáci? Už. Je vás docela dost. Takže mám pro vás otázku. Kdyby se vás nějaký kámoš ve škole zeptal, jaký je Pán Bůh, kterému věříte, dokázali byste odpovědět? Těžká otázka, že? I pro dospěláky. Protože dneska už se s Pánem Bohem neprocházíme po zahradě jako Adam s Evou. Protože my už jsme se díky té naší neposlušnosti Pánu Bohu vzdálili, ale Pán Bůh nechce, abychom na něho zapomněli, tak nechal do Bible zapsat různá přirovnání. A ta přirovnání, je jich hodně, a s ní se skládá taková mozaika, jako když děláte obrázek z kamínku, a ta nám může ukazovat, jaký je Pán Bůh. Ale zase, první otázka, víte, co je to přirovnání? Pro ty menší děti to je těžší, větší možná vědí. Já vám to taky na příkladu uvedu. Představte si, že se vyspíte úplně super. Ráno jste takový veselý a maminka vás uvidí a řekne, je, ty jsi dneska jako sluníčko. Tak vy určitě budete vědět, že nejste to sluníčko na té obloze, ale že jste takový usměvavý a hřejivý. A tohle jsou přirovnání, říká se tomu někdy i symbolika. A já jsem si dnes vzala několik takových symbolických předmětů a k některým těm předmětům je Pán Bůh přirovnán v Biblii, jiným ne. A já vždycky jeden vytáhnu, vy popřemýšlíte, jestli se něco o něm říká v Biblii, nebo jestli by mohl něco o Pánu Bohu říct. A pokud to tak nebude, tak ten příběh vytáhneme pryč. Tak zkusíme to na prvním příkladu. Mám tady jednoho ptáka. Poznáte, co je to za pták? Výborně, je to orlice. Myslíte, že by Pán Bůh mohl být v Biblii přirovnán k orlici? Já vám přečtu, co napsal Mojžíš jednou. Provázel si nás jako orlice, která bdí nad hnízdem a vznáší se nad svými mladými, křídly rozpjatými v pádu je chytí a dál je nese. Děcka orly jsou výborní rodiče a starají se dobře o ty mladé orlátka a ví, že je musí naučit starat se, protože mají těžký život v přírodě a musí se naučit létat i lovit. A není to jednoduché, protože takový orly bydlí na vysokých stromech nebo vysokých skalách a někdy se jim z toho hnízda nechce ven. Ale ta maminka orlice, když už teda to mláďátko se rozhodne roztáhnout křídelka, tak většinou, vidíte, já tady jsem dala i ty mláďátka, většinou začne padat, nevydrží letě dlouho. A ta maminka ho podletí, aby ho zachránila a ono usedne tady, já vám to takhle ukážu, na těch křídelkách a tam si odpočíne. A to je přesně to, o čem říká Mojžíš, že Pán Bůh je jako ta orlice. On nás totiž učí žít dobrý život, chrání nás od různých pádů a chyb a když si potřebujeme odpočinout, můžeme za ním přijít, povykládat si s ním o těch našich starostech. A já už jsem říkala, že ti orly bydlí většinou na skále. Co myslíte, mohl by být Pán Bůh přirovnán ke skále? Co? Jaká je skála? Výborně. Je pevná. Jaké má ještě vlastnosti? Uměl bys říct? Strmá, nedá se s ní pohnout. A zase tady máme, já to vždycky přečtu, máme tady v Žalmu 75. Ten, kdo ho napsal, tak prosí Pána Boha, buď mi takovým skalním příbytkem. My se totiž můžeme o skalu opřít, můžeme se tam schovat, někdy jsou i uvnitř tak různé díry, můžeme se tam skrýt před nepřítelem. A to samé dělá Pán Bůh. Takže když potřebujeme se opřít o někoho, třeba v životě ztratíme přátele nebo nějakého přítele, obrátíme se na Pána Boha, on bude tím, kdo nás bude v tom podpírat. Takže nic jsme nevyhodili z krabice a teď tady mám toto.
Co je to, holky? Květináč. Je to vlastně obal na květiny pro pěstování kytek. Mohl by nám říct něco o Pánu Bohu? No, spíš asi ne. V Biblii o něm nic nemáme. A když Pán Ježíš chodil po zemi, tak se spíše zaměřoval děti na to, co máme uvnitř srdíčka. Nemoc na ten obal, na to, co je na povrchu. Takže to vytáhneme. Tak, teď tady mám světýlko. Mohl by být Pán Bůh jako světýlko? Ano, proč? Co dělá světýlko? Svítí vám na cestu. Byl někdo na táboře? Dělali jste nějaké bojovky v noci? Vy jste ještě menší. Svítili jste si v noci na cestu? Vy větší určitě ano, že? Protože s tou baterkou se lépe vidí, abyste nezakopli, neupadli. A někteří z vás maličci zase si rozsvítí lampičku, když mají strach, je velká tma u postýlky. A Samuel napsal o Pánu Bohu, ty jsi moje světlo a Hospodin mi září do mých temnot. Takže Pán Bůh je naše světlo, které nás vede bezpečnou cestou a dokonce zažene i ten strach ze tmy. A tma je v našich životech děti někdy něco těžkého, co prožíváme. Tak, mám tady další věc. Mohl by být Pán Bůh jako auto? Ne. To slyším, ne. V Biblii nikde opravdu nenajdeme zprávu o tom, že by Pán Bůh nás dopravil, kam bychom chtěli. To dělá jenom auto, takže to dáme zase ven. Teď tady mám toto. Víte, co to je? Štít. K čemu se používal štít? Na obranu. Vojáci, dneska bych možná řekla taková neprůstřelná vesta. K odrážení útoku. A mohl by být Pán Bůh přirovnán ke štítu? Proč? Kdo na nás útočí? Útočí na nás někdo? Výborně, Satan. A Pán Bůh nám pomáhá odrážet útoky Satana. Tak, teď tady mám něco, co máte rádi. Co to je? Bonbon. Mohl by být Pán Bůh jako bonbon? Ne. Ne, proč ne? Protože je to sice sladkost, že máme ji rádi, ale do našeho života často nepřinese moc dobrého, protože je většinou s cukrem, z cukru, a ten není zdravý. A Pán Bůh do našeho života přináší užitečné věci. Takže ho zase vyhodíme. A ještě dvě věci tady mám. Mám tady takového stavitele domu. Vidíte toho stavitele? Myslíte, že by Pán Bůh by mohl být takovým stavitelem v našich životech? Představte si, že Pavel píše... V Židům píše o Pánu Bohu, že je stavitelem a městem a tvůrcem města s pevnými základy. Jo, to znamená dobré základy má. A Pán Bůh je takový děcka dobrý architekt a stavitel, který dobře naplánoval celou stavbu, a to jsme my lidé, protože když se stane a stavitel udělá stavbu dobrou, tak odolá i takovým hurikánům. A to Pán Bůh udělá i s námi, když se budeme na něho obracet. On je architekt našeho života. On nás stvořil, ví, jací jsme, naplánoval nás a když budeme jeho radám naslouchat, tak se staneme taky lidmi pevného charakteru. A mám poslední věc tady, ona tady trčí celou dobu. Zůstaneme u toho stavitelství. Co to je a k čemu se to používá? No, je to vodováha. K čemu to slouží, ta vodováha? Hoši, no. Většinou stavitelé si to potřebují položit, když třeba ustavují okno. Můžete se podívat i tady potom, jestli máte rovně postavené schody na zborečku. A jak to poznáte, že to je rovně, že to je správně postavené, že to je dobře ustavené? Že to je uprostřed. Ano, uprostřed je taková bublinka. A já se chci zeptat, mohl by být Pán Bůh jako taková vodováha? Ne. My to v Biblii sice nemáme, ale já si myslím, že mohl. Víte proč? Já si myslím, že Pán Bůh je taková, může být taková bublinka uprostřed, která udržuje ty naše vztahy v rovnováze, to znamená člověka k člověku a člověka k Pánu Bohu. A když máme opravdu toho Pána Boha ve svém životě, ve svém srdíčku uprostřed,
tak se stáváme užitečnými lidmi, vyváženými. Pán Bůh dává náš život do rovnováhy a je to důležité i proto, že to lidé kolem nás vidí a něco to o Pánu Bohu řekne. Takže on si přeje, aby byl ve vašem životě prostě tím středem, abyste všechno, co děláte, dělali s ním, radili se s ním, povídali si s ním, žili s ním, chce být vaším centrem. Takže každý den ho pozvěte do svého srdíčka, ať se vám to daří, moc hezky jste poslouchali, a protože v Biblii je spoustu různých přirovnání, můžete mi nějaké namalovat, nebo si vymyslet vlastní. A kdo mi potom na konci donese obrázek, tak může dostat takovou klíčenku s vodovahou, abyste prostě si pamatovali, že Pán Bůh může být taková bublinka uprostřed vašich životů. A kdyby někdo neměl tušku a papír, můžu vám dát. Jo? Tak, můžete jít. Svůj život jsem do rukou Pána svěřila, v jeho dlaně jsem jej celé vložila. On hrad můj je přepevný, Ježíš je Bůh věrný. Ať bolest se do cesty staví, on o mě ví. Pevný hrad je Ježíš, mám ho ráda a nade vše ho miluji, neb v něm se duše má zahojí. V něm jsem si jistá svým životem. Ať cesta vede bolu přívalem, ať neúspěch mě stíhá, ať přijde snad také srdce tíha, Ježíš je můj Pán a Král. On o mě ví. Můj život je v Boží dlani, je to dar, stačí pohlédnout na ní, má mě ve své péči, chrání. Co mi může škodit bol, byť ho bylo množství kol? Ježíš zkroušené mé srdce k sobě přitulil, hřích mi odpustil, svou krví předrahou mě očistil. V Ježíšově svaté dlani mé jméno je vyryté na ní. Ježíš je můj pevný hrad, nejen snad, skutečně, věčně. Jen v jeho péči se moje srdce léčí. Kdo mi zdarma může nabídnout víc? Amen. Chci vás všechny pozdravit přáním Božího pokoje a popřát nám všem, aby ten čas, který tady spolu strávíme, byl časem k užitku a také, aby oslavil našeho Stvořitele. Já ráda používám různé ilustrace v kázání a dnešní zamyšlení bych také ráda otevřela ilustrativním rozhovorem, který mě před lety hodně zaujal. A zeptám se vás, možná někteří ten rozhovor znáte. Slyšeli jste někdy rozhovor dvou nenarozených dětí? Poslechněte si jej. V bříšku těhotné ženy byly dvě miminka. První se druhého zeptalo. Věří život po porodu? Určitě něco po porodu musí být. Možná jsme tu hlavně proto, abychom se připravený na to, co bude pak. Blbost, žádný život po porodu není. Jak by mohl vůbec vypadat? To přesně nevím, ale určitě tam bude víc světla než tady. Třeba budeme běhat po svých a jí s pusou. To je přece nesmysl. Běhat se nedá a jí s pusou je úplně směšné. Živí nás přece pupeční šňůra. Něco ti řeknu, život po porodu je vyloučený. Pupeční šňůra je už teď moc krátká. Ba ne, určitě něco bude.
Jen asi bude všechno trochu jinak, než jsme tady zvyklí. Ale nikdo se přece po porodu odtamtud nevrátil. Porodem život prostě končí. A vůbec, život není nic, než flekla stísněnost v temnu. No já přesně nevím, jak to bude po porodu vypadat. Ale každopádně uvidíme mámu a ta se o nás postará. Máma? Ty věříš na mámu? Kde má jako podle tebe teda být? No přece všude kolem nás. V ní a díky ní žijeme. Bez ní bychom vůbec nebyli. Tomu vůbec nevěřím. Žádnou mámu jsem nikdy neviděl, takže je jisté, že žádná není. No, ale někdy, když jsme sticha, můžeš zaslechnout, jak zpívá, nebo cítí, jak hladí nás svět. Víš, já si fakt myslím, že opravdový život nás čeká až potom. Kouzelná rozmluva, ještě v podání dětí z naší školky. Všimli jste si, co ta miminka řeší? Jde o otázky související se smyslem jejich bytí, které i lidstvo řeší od nepaměti. A tak pojďme dnes spolu to téma rozvinout i my. A pokládám otázku pro vás. Pro co nebo pro koho žiješ na světě ty? A jak moc vědomě? Tím se budeme zabývat. Uvěřili jsme-li, že jsme dílem nesmírně inteligentní bytosti, stvořitele celého vesmíru, tak by určitě stálo si za to klást otázku, proč tu jsem každé ráno, hned v první ranní modlitbě, kdy je nám dopřáno otevřít oči. Proč? Pojďme si spolu připomenout zadání toho, kdo se rozhodl člověka vytvořit, navrhnout a vytvořit. A od toho se všechno odvíjí dál. Jak znělo zadání Bible pro člověka? Genesis 1:26 a 27. Známé texty budu je číst. Ještě jednou, Genesis 26 až 27. I řekl Bůh, učiňme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Ať lidé panují nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad zvířaty a nad celou zemí i nad každým plazem, plazícím se po zemi. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem, stvořil ho, aby byl obrazem Božím. Jako muže a ženu je stvořil. Rabí Akiva k tomu příběhu stvoření poznamenal krásnou větu a on říká, zvláštní přízeň byla prokázána člověku, že byl stvořen k obrazu Božímu. Ale ještě větší láska mu byla prokázána tím, že mu to bylo oznámeno. A na těch našich příbězích hodně záleží. Teolog Marek Orkovácha vydal knihu s názvem O málo menší než anděle. A on tam k tomu píše. Za největší problém současné Evropské unie považují možná překvapivě a paradoxně otázky, kdo jsem, kdo jsme, kdo je člověk. Nikdy v dějinách nebyla odpověď důležitější než dnes. Podle odpovědí se budou psát zákony, podle odpovědí se budeme chovat sobecky nebo laskavě, podle odpovědí antinatalisté budou nebo nebudou mít děti. Ideje mají své následky, ať chceme nebo ne. A přijmeme-li, že nejsme náhodnou věcí ve světě věcí, ale stvořitelem záměrně vyprojektované milované dítě. Ovlivní to pozitivně všechno v nás, ale i kolem nás. A tak když se autor knihy Genesis dozvěděl ten svůj příběh, že člověk, tedy i on sám, je stvořen proto, aby byl dítkem Božím, aby byl obrazem jeho samého, tak si představuju, že nejspíš nevěřícně úžasl. A pro jistotu tu skutečnost ještě dvakrát zopakuje v tom 27. verši. Dochovala se nám i nádherná poezie úžasu krále Davida nad stvořitelovou genialitou, když vidí člověka. Poetický jazyk současné anglické Bible Message v 8. žalmu zní takto, 4. verše. Dívám se na tvé makronebe,
tmavé a obrovské. Na tvůj ručně vytvořený nebeský šperk, měsíc a hvězdy zasazeny do svých rámečků. Potom se podívám na svou mikroexistenci a ptám se, proč si s námi děláš starosti? Tak těsně jsme tě minuli, abychom nebyli jako bohové zářící za úsvitu v Edenu. Postavil si nás do čela světa. Dal si nám na starost svůj ručně vyrobený svět. Znovu si nám připomněl svůj příkaz z Genesis. Učinil nás správci ovcí, dobytka, dokonce i zvířat v divočině, létajících ptáků a plavajících ryb, velryb zpívajících v hlubinách oceánu. Bože, skvělý pane, tvé jméno zní po celém světě. Jediný čas, kdy poslouchám rádio, je, když jedu ráno do práce a musím říct, že s potěšením občas zaslechnu v tom rádiu pro mě takový skvělý slogan a možná ho znáte i vy. Oblékej se bez potisku, značkaj si ty. A já vždycky se usměju a já totiž té reklamě slyším ještě něco jiného, než ti tvůrci zamýšleli. A to propagací úžasného božího díla stvoření člověka, byť tady už hříšného, protože víme, že ten původní se v ráji nepotřeboval oblékat vůbec. A ilustruji to zase na příkladu, poprosím teď o snímek. A jak tam naskočí, tak se vás zeptám, jestli poznáte, co vidíte. Pozná někdo? Nervová soustava. Vědcům z Harvardu se podařilo vytvořit takové unikátní záběry se skutečným vzorkem lidského mozku v kombinaci s umělou inteligencí. A ty týmy zrekonstruovaly téměř každou buňku a všechna jejich spojení v malém objemu lidské mozkové tkáně. Takže když se na to podíváte, tohle máte všechno v mozku a to jen na ploše velikosti poloviny zrnka rýže. Dokážeme si to představit? A k tomu ještě přičtěme, že taková i nová propojení vznikají v mozku i mém věku, pokud se učím nové věci. A každý máme jiné, originální. Tak to je něco málo z obsahu těch slov ty jsi značka. Děkuji za ten snímek. Tak se ptám, co s vámi dělá zvěst, že jste milovanými dětmi takového genia vesmíru. My už dnes nad tím poznáním, že jsme boží děti, moc žasnout neumíme. Už přece všechno víme, známe, jak se to událo. A většina z nás tady ten příběh o stvoření slyšela snad 100krát, jak mi jednou při učení v sobotní škole řekl otráveně jeden její člen. To není nic nového. Ale nežasnout je nebezpečné. Víte proč? Protože se z našeho života vytrácí vášeň a oheň pro toho, pro koho jsme byli stvořeni. Víme, pro koho jsme byli stvořeni. Ježíš během jednoho rozhovoru sdělí u Lukáše 20. Všichni jsme živí pro Boha. To znamená, že naší životní náplní je opravdu žít pro něj. Uvědomujeme si to, nebo je to překvapení? Být živým pro Boha znamená také žasnout a oslavovat jej. Izajáš zapsal slova samotného Boha ve 43. kapitole. Tam čteme, lid, jež jsem si vytvořil pro sebe, ten bude vyprávět o mých chválihodných činech. Docela mě překvapilo nedávno, kolik lidí z našich sborů hlasitě fandilo a oslavovalo hokejisty, a to není nic proti fandění, ale u toho mě tak napadlo, už s takovou určitou lítostí, ví lidé okolo nás i to, že jsme na hřišti toho vesmírného zápasu fanoušky našeho stvořitele. Chceme-li prolnout ten boží obraz našimi životy, aby z nich opravdu vystupoval živý Bůh, zákonitě se před nás postaví dva okruhy otázek. Ten první, jaký tedy Bůh je, když já jsem jeho podobou? My jsme nějaká přirovnání už vzpomněli s dětmi, ale za sebe je jasné pro mě, že náš každý pokus uchopit svrchovaného Boha bude vždycky jen takovým neumělým popisem a velkou měrou vypovědí o naší představě. S tím si ale náš otec dokáže poradit. Dnes jsme to řešili i v sobotní škole.
Vždyť on sám ty naše limity vymezil. Spíš je nám třeba pokory k tomu, abychom přiznali tu naši omezenost. A já to zase uvedu na třech příkladech. My totiž v Biblii můžeme na jedné straně najít černobílá vyjádření, například Pavlova slova z Římanům 1, kde říká, vždyť to, co lze o Bohu poznat, je lidem přístupné. Bůh jim to přece odhalil. Na druhé straně se často plácáme v moři poznatku, vědy, denních článků, konspirací i moudr různých youtuberů a dalších podnětů ovlivňujících naše pojetí Boha. Izajáš upozorní ve 44. kapitole, ale na zajímavou věc a říká, Hospodin hatí znamení žvanilů, zvěštcu dělá potřeštěnce, moudré obrací nazpět a jejich poznání mění v bláznoství. I sám Ježíš občas vyslovuje slova s nádechem tajemna. Mám jeden z Matouše, 11. kapitoly, 27. verš, to je známý text. A tam čteme, nikdo nezná syna než otec, ani otce nezná nikdo než syn. A ten, komu by to syn chtěl zjevit. Vnímáte na těch textech, jak si Pána Boha nemůžeme zaškatulkovat, ani spoutat, ani nějak ochočit. Proto nám dávají smysl ty neustávající výzvy k pátrání po něm. Apoštol Pavel ve Skutcích 17 předkládá i proč to Bůh dělá. On říká, Bůh to učinil, tedy svět a všechno, co je v něm, proto, aby jej lidé hledali. Zda by se ho snad nějakým způsobem mohli dopátrat a tak jej nalézt. Čím žiješ na zemi ty? A z té první otázky, jaký je Bůh, vyplývá otázka druhého okruhu. Co tedy znamená být jeho obrazem? A takovou otázku zkoumají nejen teologové z různých perspektiv, ale zase jde o takovéto hledání kamínku mozaiky z našich představ lidských. Mě spíše zajímá, co můžeme ještě vyčíst konkrétního přímo ze slov samotné Bible. A autor Genesis nám k textu stvoření ještě připojí jeden detailnější údaj. Najdeme ho v Genesis 5:1-2. A tam čteme. V den, kdy Bůh stvořil člověka, učinil jej k podobě Boží. Jako muže a ženu je stvořil. Požehnal jim a v den, kdy je stvořil, dal jim jméno Adam. Tady se dozvídáme, že obraz k podobě Boží není nějaký abstraktní, neuchopitelný člověk, ale jeho dvojí konkrétní tvar, mužství a ženství. A přestože se obě verze toho člověka, mužská i ženská, navzájem liší, jsou v této zprávě vyjmenovány souřadně, to znamená na stejné úrovni. Dokonce mají oba společné jméno. Adam, což se rovná člověk. Ideálem Boha bylo rovnocenné, doplňující se partnerství obou. Bůh muži tvoří pomoc jemu rovnou. A asi i tím prožíváním života v páru s milovaným jako jedno tělo je nám přibližována podoba i jednota sdílejících se božských osob. Otce, syna a ducha. Co pro tebe osobně znamená, že jsi nositelem božího obrazu? My nejsme schopni pojmout, co v sobě zahrnuje, to je taková obrovská množina, to slovní spojení být stvořen k božímu obrazu. Ale myslím, že všichni tady rozumíme takovému českému určení, ten se zřídil pod obraz. A tak se ptám, je i tak zbědovaný opilec božím obrazem? Nebo už není? My v Genesis nečteme, že je člověku uloženo stávat se božím obrazem, ale tam se konstatuje, že člověk jako boží obraz stvořen je. Být božím obrazem je popis pověření člověka, které bylo určeno při našem vzniku. Každý člověk na této planetě je originálem jeho obrazu. Viděli jsme to na tom mozku. Víme ale, že po tom úžasném díle stvoření se mezi nás a našeho otce vetřel had. On, stvořená bytost, ukradl stvořiteli naše srdce. A od té doby se tomuto poslání zpronevěřujeme. No a ta ignorace Boha vede k sestupné spirále. Jak se to může projevit? Znovu vycházejme z té kapitoly stvoření. My čteme, že člověk vznikne šestý den po živočiších jako nová kvalita předchozího biologického druhu.
A s těmi předchozími živočichy má jediný shodný úkol. A to je plození potomků. A tak se ptám, jestli je, případně jaký je rozdíl mezi námi a zvířaty. To je otázka, že? Šalamoun docela skepticky prohlásí v Kazateli 3.19. Vždyť úděl synů lidských a úděl zvířat je stejný. Jedni jako druzí umírají, jejich duch je stejný. Člověk nemá žádnou přednost před zvířaty, neboť všechno pomíjí. Vše spěje k jednomu místu. Vše vzniklo z prachu. A vše se v prach navrací. Jak to vidí s rozdílnostmi biologové? Musím říct, že taky nic moc. Říkají, že geneticky se od některých živočichů moc neliší člověk. Údajně DNA šimpanze je shodné s lidským z 98%. A ještě trošku jiný pohled. Jak hodnotí z etického náhledu lidé tuto rozdílnost v náročných situacích? Hlavní kaplán české armády Jaroslav Kníchal po osobních zkušenostech s ukrajinskými kolegy zažívající hrůzy války říká, hlavním posláním vojenského kaplana v první linii je to, aby se z vojáků nestala zvířata. Aby zůstali lidmi s důstojností, kdy člověk člověku zůstává, když zůstává člověk člověkem. Ta linie, on říká, že ta linie mezi normálním životem a zlobou, mezi zvířeckým chováním a lidstvím je velmi tenká. A muži odpustí, ale jako žena si nemohu nevzpomenout i další oblast, kde byl nabourán původní stvořitelský záměr. My jsme četli, že muž a žena byli původně stvořeni k božímu obrazu jako pár v rovnováze. A víme, že důsledky neposlušnosti přinesly nerovnost. A to až takovou, že někde není dovoleno se děvčátku ani narodit. Aktuálně řeší tento problém v Albánii, kdy vlivem selekce, dlouhodobé selekce plodu dívek jim teď chybí dospělé ženy. A tam, kde nechybí, se ve velkém staly z žen sexuální hračky, služky, levné pracovní síly, které často dostanou za stejně odvedenou práci nižší mzdu než muži. A pokud se věnují svým dětem doma o něco déle, stát je ocení důchody, se kterými živoří, zůstanou-li na staří sami. A vím, že některým mužům se to nemusí poslouchat dobře, a možná není náhodou, že mi tady za toto kázání chodí děkovat většinou ženy, ale ptám se vás, je princip přístupu k ženám v církvi jiný? Chceme se vracet k tomu ideálu z ráje, nebo se raději cachtáme v tom, co hřích pokazil? Stačí se podívat do kterékoliv církve, jak jsou rozloženy síly v jejich hierarchiích. A i ty výjimky žen, které občas najdete dál než jen u prostřeného stolu, nejsou úplně ve světě mužů příliš brány vážně. A tak se není co divit, že se po těch zkušenostech raději stáhnou z toho veřejného života církve. A půjdu ještě dál. Co říkají fakta z naší církve? Z církve, kterou v jejich počátcích nejvýrazněji formovala žena. Teď jsem byla delegátem konference Unie. Bylo tam 230 delegátů. Kolik si myslíte, že bylo žen z těch delegátů? Tady někde slyším 30 z těch 230. A to i přesto, že vlastně na těch našich sborech je více žen než mužů. Do výboru Unie byla zvolena pouze jedna žena, do našeho sdružení MSS ani jedna. A já vím, že i váš sbor má před sebou volby. A tak položte sami sobě otázku, nakolik jste vy ochotní mezi sebou přijmout ženy do vedení plnohodnotně, jako rovnocenné partnery. Máte mezi sebou obdarované, velmi obdarované ženy. Ellen Whiteová to měla velmi těžké. A přesto, že to měla tak těžké, tak víme, že přinesla ve své době obrovský užitek božímu dílu. A dodnes se ty její knihy rozdávají. Je takovým paradoxem, že ani v takové církvi muži nechtějí mít v rozhodujících chvílích mezi sebou, vedle sebe ženy. Ale oni tam potřebné jsou. Stejně jako muži, vy muži jste velmi potřební ve školství, kde zrovna pracuji já a kde nám právě oni naopak velmi chybí. A jak v tom systému, tak i těm dětem ve školám velmi chybí mužské vzory.
Nechci říct, že všichni muži jsou takoví, i dnes lze najít osvícené muže, kteří naplňují ten stvořitelský ideál partnerství, a já vnímám za boží milost, že mám takového doma. Ale jinak je obecně pro tu patriarchální společnost dodnes těžko přijatelné přijmout i ženu jako boží obraz. Ježíš Kristus to měl s přístupem k ženám právě naopak. Jen vzpomeňme, když navštíví Marii a Martu, kterou z nich chválí? Tu, co stojí u plotny? Nebo tu, co sedí jako učednice u jeho nohou a hltá každé jeho slovo? Dokonce on, sám Bůh v Ježíši Kristu, má v těch nejklíčovějších událostech dějin u sebe právě ženy. My víme, které to byly. Pod křížem a jako první jej vítali vzkříšeného. Ale asi takový nejkomplexnější, nejcelistvější pohled převrácení původního stvořitelského záměru poskytuje apoštol Pavel v Římanům 1. To jsou stará slova 2000 let, ale musím říct, když jsem je četla poprvé v tom mém oblíbeném překladu Message, tak jsem měla pocit, jako by tam ještě ani nestačil zaschnout inkoust. Budu číst Římanům 1 od 20. verše. V překladu Message. Co se stalo, bylo toto. Lidé Boha dobře znali, ale když s ním nejednali jako s Bohem, odmítali ho uctívat, znevážili sami sebe do hlouposti jak zmatku tak, že v jejich životech nezůstal ani smysl, ani směr. Předstírali, že všechno vědí, ale byli negramotní ohledně života. Vyměnili slávu Boha, který drží celý svět ve svých rukou, za levné figurky, které si můžete koupit na každém stánku u silnice. Takže Bůh řekl v podstatě toto. Pokud to tak chcete, tak to dostanete. Netrvalo dlouho a žili jak v chlívě, umazaní špinou uvnitř i venku. A to všechno proto, že vyměnili pravého Boha za falešného a uctívali Boha, kterého sami vytvořili, místo Boha, který stvořil je. Boha, kterého žehnáme, Boha, který žehná nám. Ach ano, následovalo ještě horší. Odmítající znát Boha, brzy nevěděli, jak být ani lidmi. Ženy nevěděli, jak být ženami. Muži nevěděli, jak být muži. Sexuální zmatení zneužívali a znesvěcovali jeden druhého. Ženy s ženami, muži s muži, samý chtíč, žádná láska. A pak za to zaplatili. Ach, jak za to zaplatili. Zbavení Boha a lásky, bezbožní a bezcitní ubožáci. Protože se neobtěžovali uznat Boha, Bůh přestal na ně dbát a nechal je volně běžet. A pak se rozpoutal pekelný chaos, nekontrolovatelné zlo. Svou závistí, své volí, bezuzným vražděním, hádkami a podváděním udělali na zemi peklo. Podívejte se na ně, zlomyslní, jedovatí, jazyky bíjící Boha, tyrani, chvástelové, nesnesitelní mluvčí, neustále vymýšlejí nové způsoby, jak ničit životy. Zbavují se svých rodičů, když jim stojí v cestě. Hloupí, slízcí, krutí, chladnokrevní. A není to tak, že nevědí, jak žít lépe. Dobře vědí, že plivou Bohu do tváře. A nezajímá je to. Co víc, rozdávají ceny těm, kteří dělají nejhorší věci nejlépe. A musím říct, že když jsem to dočetla, tak měla jsem obrovský smutek sama nad sebou, ale i nad tím naším lidským pokolením, protože jsem si uvědomila, jak jsme se moc tomu poslání vzdálili. A nenasytností naší lidské rasy je na dno propasti stahováno i vše, co člověk dostal pod svou správu. Příroda, zvěř, prostředí. My víme, jak dnes mizerně na tom naše planeta je. Téma ekologie je pro křesťana další velkou výzvou. Z původního vyváženého ekosystému v nás i v přírodě jsme udělali egosystém. Ale mám slova naděje. Přesto všechno má k nám náš Pán Bůh výjimečný vztah. My jsme pro něj víc než jen ti živočichové vyšší úrovně. A on to už projevil na počátku způsobem, jakým nás formoval. My víme, že vše předtím tvořil jen slovem. Nás se pravděpodobně jako jediné bytosti dotýkal a osobně do nás vdechl život, což je velmi intimní záležitost ve světě lidí. A proto také od určité doby
při poskytování první pomoci už nejste povinni k umělému dýchání. Zdravotníci vědí, jen k masáži srdce. Toleruje se, že nechceme dýchat do někoho cizího. Bůh naopak svým dechem člověka oživuje. A jako milující otec dělá všecko proto, abychom jej měli na očích. V listu Židům čteme mnohokrát a mnohými způsoby mluvíval Bůh otcům ústy proroků. Ale v tom posledním čase promluvil úplně jinak. A to ve svém synu. On je odlesk Boží slávy a výraz Boží podstaty. A tak se nejsilněji vpisuje do člověka tím, že na zem posílá sebe jako dokonalý Boží originál, zastiňující ty karikatury, které jsme vyrobili. V Koloským čteme, on je obraz Boha neviditelného, syn. A všechno je stvořeno skrze něho. A znovu čteme, a pro něho. V něm jsou skryty všechny poklady moudrosti a poznání. Každý ten Ježíšův čin, každý jeho postoj, gesto, příběh, když tady na té zemi chodil, jsou mocnou výpovědí vyjadřující podstatu Boha, o co mu jde ve vztahu k člověku. A jako Kristovci nosíte v sobě nějaký silný Ježíšův odkaz, který vás utvrzuje, že řeknete, jo, tohle je můj Bůh. Já mám dva z poslední chvíle jeho života a mají velmi silnou vypovídající hodnotu, jako všechna poslední slova lidí, kteří ví, že zemřou. Čerpám z Jana 13. Když jim umyl nohy a oblékl si svůj šat, opět se posadil a řekl jim, chápete, co jsem vám učinil? Nazýváte mě mistrem a pánem a máte pravdu. Skutečně jsem. Jestliže tedy já, pán a mistr, jsem vám umyl nohy, i vy máte jeden druhému nohy umývat. Každých čtvrt roku tady tato výzva v našich společenstvích ožívá a je to vlastně celý život, každý čtvrt roku. A tak se ptám, jestli někdy u večeře, páně, přemýšlíte, proč právě zrovna toto mělo zůstat Ježíšovým dědictvím dalším generacím. Jednou jsme se sdíleli s mou známou, je to 20-letá dívka z jiné křesťanské církve, o své víře, a dotkli jsme se i toho tématu večeře páně. A já jsem jí řekla, že součástí toho obřadu u nás je i mytí nohou. I když jde o mladou holčinu, bere pána Boha velice vážně. Na svůj věk velice zralá. Ale když jí došlo, co právě uslyšela, víte, co z ní vypadlo? Fuj, tak to bych nedala. A já vím, že i pro mnohé jiné to je problém. Tahle reakce je hodně vypovídající o nás i o Pánu Bohu. Kdo z nás se chce před druhým dobrovolně pokořovat, sloužit? Pro nás je to problém dnes žít i obráceně, protože my se bojíme závislosti, nemocí, stáří. Protože to je přesně ta situace, kdy asi pokoření budeme. Bude nám muset být slouženo. Nebo možná my budeme sloužit. A tak mistr a pán vesmíru nás právě proto programově učí. Ví totiž, že se s ní budeme potkávat. A tak sám jde na kolena. Kleká, ponižuje se před svým stvořením, bere do rukou zaprášené a zřejmě i páchnoucí nohy, aby je opravdu myl. Ne sterilně, přes silonky, jak to obvykle děláváme my ženy. Ale svýma holýma rukama smývá jejich skutečnou špínu. Poslouží dokonce i svému zrádci. Dokážeme vůbec domyslet, kam až je ochoten mocný Bůh, stvořitel, zajít pro své ukradané a umazané stvoření. Učedníci jsou zmatení. Oni nechápou, jak jejich mistr a pán může bez mrknutí oka zaměnit důstojenství svého úřadu za podřadnou roli otroka. Chvíli je učitel, chvíli poskok, panstvo, služebnictvo promíchává, třepe s tím žebříčkem společenské významnosti a vůbec nerespektuje zaběhané pořádky. Klidně by mohl velet, manažovat, páni, vždyť to je Bůh, ale on chce být zároveň sluhou.
On odmítá tu prastarou strukturu, kdy silnější diktuje a slabší poslouchá. A aby toho nebylo málo, všechny přítomné vyzve u té večeře páně, aby ve stejném duchu pokračovali. Vyjádří to slovy, dal jsem vám příklad, abyste i vyjednali, jako jsem jednal já. Ježíš je připravuje na službu. Připravuje je na službu všem, protože svou obětí zruší ten zažitý kastovní systém židovské výlučnosti, otroctví i podřízenosti žen mužům z kapitol Genesis. Pavel to později potvrdí v Galackým 3. kapitole, kde napíše, není už rozdíl mezi Židem a pohanem, otrokem a svobodným, mužem a ženou. Vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši. A po umytí nohou ještě v téže kapitole navazuje druhou top výzvou. A ona je tam psaná víckrát. Jan 15:34 a tam říká, nové přikázání vám dávám, abyste se navzájem milovali. Jako já jsem miloval vás, i vy se milujte navzájem. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci. Budete-li mít lásku jedni k druhým. Když jsem si tento naléhavý apel Božího syna k jeho následovníkům četla, napadla mě otázka, proč nevím o tom, že by některá křesťanská církev, která dosvědčuje, že je pro ní stěžejní Bible, měla ve svých křestních ustanoveních bod milujte se navzájem. Proč ani my nemáme v tom moři věrouky jako prioritu Ježíšu stěžejní odkaz o milování se navzájem? A já jsem dostala i pár argumentů na to, že láska není měřitelná jako jiná vymezení církve. Ale když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem si uvědomila, že Ježíš tu míru stanoví. A to dost nesmlouvavě slovy milujte, jako já jsem miloval vás. A to je jak? Nejde o žádné prázdné fráze typu mám tě rád. On svou výzvu brzy zaktualizuje a završí v praxi. A protože ví, že ti jeho nejbližší kolem něj mají problém s chápaním, tak v té dané chvíli jim řekne i Jan, i jak. Jan 16:25 a říká jim, dosud jsem s vámi mluvil v obrazech, ale teď přichází hodina, kdy už nebudu mluvit o otci v obrazech, budu podávat otevřeně o něm zvěst. A my víme, že ta hodina, kdy nejplněji otevřeně zjeví Boha, je čas jeho hrůzného utrpení na kříži. Pro mé viny. Proto by každý můj i tvůj hřích měli projít tím sítem uvědomění si ceny za něj. Žádný z těch hříchů totiž nepohodil někam do příkopu, ale on je bere z lásky ke mně na sebe. Už chápete, proč jde o nejdůležitější výzvu Boha k nám? O to víc nám by mělo docvaknout, že právě ta láska je rozpoznávacím znakem křesťana. Nestav konta v církvi nebo sobota či cokoliv jiného. Čímž nechci říct, že nejsou důležité. Ale láska je nejvíc. Bez ní jsme jako dunící kov. Jde o nejsilnější odkaz sebevydávajícího se Boha. A přiznávám, že i v mém životě jsou situace, kdy prostě na to nemám. Protože to uvnitř cítím jinak. Já jednoduše nechci milovat někoho, kdo mě ubližuje nebo kdo programově ubližuje někomu kolem. Ale racionálně vím, že to je špatná varianta. A tak mi nezbývá nic jiného, než mu to vyznávat denně a předávat, protože on na to má. Potřebujeme znát snad víc o obrazu Boha. Možná ještě jednu věc. Mě ji Pán Bůh dal poznat až během psaní této úvahy, proto se dostala k závěru. Já jsem od počátku pracovala s tou kapitolou Genesis 1:26 a 27 s několika českými překlady Bible. A jednou jsem tak poslouchala křesťanské rádio a zaslechla jsem číst celou tu Genesis 1 z hebrejské Bible, z originálu. A když to čtení došlo tady k té pasáži, musím říct, že mě to dost znepokojilo. Víte proč? Zkuste sami posoudit, jestli vám to zní nějak významově jinak, než znáte. A říká Bůh, učiňme člověka v obrazu našem podle našeho podobenství. A stvořil Bůh člověka v obrazu svém. V obrazu Boha tvoří jej, samce a samici tvoří je.
Ty naše české překlady mají v podstatě dvě podoby znění. Aby byl člověk obrazem božím, nebo s předložkou stvořený k božímu obrazu. Originál říká v obrazu Boha tvoří je. Jedno písmenko a mě to úplně změnilo význam. Tak já na to tak, pane, to kázání mohu zabalit, protože já si ani nedokážu představit, jak tomu mám rozumět. Být podoben někomu nebo přirovan k něčemu, to je pro Čecha jako srozumitelné celkem, to nějak minimálně dokážeme uchopit. Ale jak být v obrazu Boha, tak to jde mimo mě. A tak jsem to opravdu chtěla zabalit, ale pan Bůh mě nějak oslovil, většinou mi nedává odpověď hned a tady mi v pár sekundách připomněl pro mě naprosto nevýznamnou událost ze školy. A ku podivu právě ona mi otevřela cestu k porozumění. My jsme jednou ve škole dostali k zápočtu úkol a vlastně vytvořit 5 výtvarných děl. A jedno z těch zadání, těch výtvarných děl, znělo vytvoř koláž, jak si představuješ ráj. Mě to teda na státní škole tohle téma překvapilo, nicméně jsem se do toho pustila, vypracovala a doufala jsem, že už jenom odevzdám a budu mít splněno. Já jsem netušila, že ten vyučující bude chtít s každým studentem tu práci soukromě prodiskutovat. A tak když se dostal k té mé koláži ráje, všiml si kromě jiného, že tam mám i několik postav. A tak se mě zeptal, kdo ty postavy jsou. Tak jsem mu začala jmenovat jména a nechal mě vše doříct a potom se mě zeptal, a kde jste vy? A mě to otázkou naprosto vykolejil, protože já jsem si do té chvíle nevšimla, že tam nejsem. A tak jsem jakože vykoktala, no, já tam nejsem. A on se mě na to zeptal, vy tam nechcete být? A já, no jasně, že chci, teď tam mám všechny svoje milované. A při té vzpomínce na ten rozhovor mi docvaklo, co znamená být v obrazu s někým. Bylo mi to ukázáno na vlastním příběhu, kde jsem sama v tom obrazu chyběla. Milých. A taky mi došlo, že s tou ztrátou se z toho obrazu dostal člověk největší ránu, protože se pokazilo to nastavení funkce být v obrazu Boha, kterým byl člověk při stvoření pověřen. Člověk musel z ráje odejít a z té blízkosti Božího obrazu se začal vzdalovat. Odpojil tu pomyslnou pupeční šňůru, zdroj výživy a začal si žít po svém. Proto nám neustále musí připomínat Pán Bůh neúnavně. Jste stvoření pro mě. Neinspiroval jsem vás k uspokojení svého libida, k maximální sebekultivaci, ale mého díla. Právě jím jste kultivováni. A já sama vím, jak často to vědomí žít pro něj zapadne do všedí dnů. My přece tak toužíme být sví, svobodní. Pavel o svobodě píše v Galackým 5 toto. Vy jste byli povoláni ke svobodě. Jen nemějte svobodu za příležitost k prosazování sebe, ale služte v lásce jedni k druhým. Žijte z moci Božího ducha a nepodlehnete tomu, k čemu vás táhne přirozenost. Touhy lidské přirozenosti směřují proti duchu Božímu a duch Boží proti ním. Jde tu naprostý protiklad. A tak když jsme jeho dílo stvořené pro něj, není rozumnější prosit jej srdcem o milost. Dát právě jemu právo zasahovat do mého života. Sám Ježíš nás z kříže znovu povolává z té své ztracenosti k původnímu poslání. Pavel to formuluje v 2. Korinským 5.15 slovy, on zemřel za všechny, aby ti, kdo žijí nadále, nežili sami pro sebe, ale pro toho, který za mě zemřel a vstál z mrtvých. A tak jsem díky tomuto hebrejskému originálu začala lépe chápat hloubku a hodnotu vztahu, kterou prožívali syn s otcem i mnozí lidé víry. A já netvrdím, že jde o nějaký univerzální objev, ale mi to dává smysl. Já doložím 3 texty s tou předložkou V, které známe, ale mě to nikdy nedocvaklo, že to nějak mám spojit k tomu. Jan 14.10 zapisuje Ježíšova slova a on říká, nevěříš, že já jsem v otci a otec je ve mně?
Slova, která k vám mluvím, nemluvím a sám od sebe. Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Taková vazba je podmínkou i obnovení starého člověka. Pavel píše, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Starý odešel, nový je tady. A Ježíš hovoří o této blízkosti jako nezbytnosti, má-li jeho následovník nést ovoce. Jan 15:4. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako výhonek nemůže nést ovoce sám od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. V našem světě lidí můžeme prožívat nejsilnější důvěrnost a intimitu jen ve dvou formách. Ta první je jako miminko v mamince, jak jsme slyšeli v úvodu. My jsme si ji sice neuvědomovali, když jsme tam byli, ale paradoxně v nás vytvořila pouto s matkou na celý život. A po druhé jako muž a žena, kteří se v manželství stávají jedním tělem. Bůh nás pozval k tomu, abychom prožívali ještě niternější splynutí. My na to nemáme slovník, a tak lékař Lukáš napíše ve skutcích, neboť v něm žijeme, pohybujeme se, jsme, jak to říkají i někteří z vašich básníků. Vždyť jsme jeho děti. Jde o úžasný obraz Boha, toužícího mít mě v sobě, ve svém obrazu. Protože mě tam stvořil a chce mít. Nejsme stvořeni pro solo život, ale pro společenství s ním. Naše identita je v Bohu. A tak se ptám dnes naposledy, pro co tedy tady žijeme na světě? Ježíš to před svou smrtí formuluje jako vroucné přání k Otci slovy. Neprosím však jen za učedníky, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mně uvěří, aby všichni byli jedno jako ty, Otče ve mně a já v tobě, aby i oni byli v nás, aby tak svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Já v nich a ty ve mně, aby byli uvedeni v dokonalost jednoty. A svět, aby poznal, že ty jsi mě poslal a zamiloval jsi je tak, jako mne. Amen.